Ahoj, čili žrouti. Čau. Připravili jsme si pro vás s Richardem malý instruktážní video, protože se v naší skupině na Facebooku na stránkách objevuje opakovaně jeden dotaz, a to je, jak klíčit čili papriky. Povíme si tři nejpoužívanější metody, a ty jsou hlína, to substrát s určitým procentem perlitu, jsou to rašelinový jiffy, a třetí nejpoužívanější je Rockwool, což jsou tady takovýhle kostičky, Honza ukáže. A můžeme rovnou začít. Takže, něco si řekneme v té hlíně. Tak, hlína. V tomhletom konkrétním případě je to obyčejný zahradnický substrát, který koupíte v jakýmkoliv hobby marketu. Je smíchaný z 20% perlitu. Perlit to jsou tady ty malý bílý kuličky, které vidíte v hlíně. A on hodně pomáhá tu hlínu provzdušnit, což pro mladý kytky je poměrně důležitý. Postup sázení je jednoduchý. Vylovím si semínko, který mám dopředu předchystaný ve vodě. Doporučujeme namáčet na 12 až 24 hodin. Ta slupka potom trochu povolí. Nějakým předmětem do té hlíny udělám dírku. Hloubka 5 až 10 mm do 1 cm bohatě stačí. Vhodím semínko. Zapravím. A použiju rozprašovač. Hotovo. Tak, tohle je jednoduchý. Teď bychom si ale mohli říct něco o tom, jaký výhody a nevýhody tady ten substrát má. Tak já bych zdůraznil výhodu, to je cena. Protože pytel substrátu koupíte v zahraničí za pár desítek korun, ale má to i jednu nevýhodu. A za mě hodně velký problém jsou škůdci, který se v takové hlíně můžou vyskytovat v hodném množství. Problém je ten, že jakákoliv muška, která se živí na kořenech, jako jsou třeba smutnice, naklade vajíčka do takového hlíny, ty se vám potom vylíhnou v substrátu, který máte v květináči, a malou kytku to může hodně rychle zahubit, protože vy larvy sežerou kořínky a ta kytka třeba během půl dne umře. Potom mě osobně se stalo několikrát, ne vždy, ale několikrát, že ta hlína splesnivěla minimálně na povrchu, což je zase pro ty mladé kytky problém. Stát se může. Takže druhý máme rašelinový jiffy. To jsou tady takovýhle puky. Tenhle ten puk. Je to slisovaná rašelina, která je propařená párou. To propaření je přesně z toho důvodu, z jakého vznikají problémy u hlíny, to znamená škůdci. Je to zabíjení škůdců, je to likvidace jakýchkoliv choroboplodných zárodků plísní. Tohle je slisovaná forma, takhle vypadá, je to takový tenkej puk. Tohle je, jak vypadá jiffy poté, co ji zalijete vodou, ona nabobtná, získá svůj původní objem a pak je možný do ní sázet. To znamená, postup je jednoduchý. Vezmu si zase nějakou krabičku, v tomhle případě to byl kelímek, tady v tom prvním případě to byl kelímek, tady stačí jakákoliv krabička, která nepoteče. Nalijete tam trochu vody, počkáte 5-10 minut, ta jiffy je nachystaná. Na tohle to tady teď čekat nebudeme, využijeme situaci, že tady máme už ty nachystané jiffy. Zase postup zasazení je velice jednoduchý. Udělám dírku. Richarde, co ty říkáš na použití jiffy? Čověče, já jsem to zkoušel, nemám s nima zrovna dvakrát dobrý zkušenosti, ale samozřejmě to může být věcí názoru. Mně se stalo to, že mi začaly plesnívat. Důvodem možná byla nedostatečná ventilace. Nevím. Já osobně preferuju třetí způsob, a to jsou tady ty rokvůlové kostičky. Tak já mám mezi tím teda v jiffy zasazený. Postup, nevím, jestli má smysl nějak složitě rozvádět. Udělám dírku, zasadím semínko, zakryju dírku, to semínko by nemělo vykukovat. Hotovo, vyřešeno. Mimochodem, cena tahle té jiffy se pohybuje mezi 2 až 3 korunami za kus, což v případě, že pěstujete větší množství paprik, není úplně nejlevnější varianta. Je výrazně dražší než hlína a je taky dražší i než ta třetí varianta, a to je Rockwool. Rockwoolové kostky stojí v grow shopu. Tady tyhle 2,5 x 2,5 cm, 1 korunu. Takže v porovnání oproti jiffům je to podstatně levnější varianta. No chodem, víš, co to vlastně Rockwool je, z čeho se vyrábí? Povídej. Já jsem potom pátral a podle všeho je to čedič, je to kámen, který se v tavné peci roztaví na určitou teplotu a potom provzdušňováním se z něj udělá takováhle vata. Se používá ve stavebnictví. Izolace. Přesně tak, tak ho znám já aspoň původně. Vypadá to, že se v něm i hodně dobře pěstuje. Já ho používám už několik let osobně po zkušenostech jak s hlínou, tak s jiffy. Pro mě je tohle preferovaná varianta.
On je totiž výrazně sterilnější nejenom na počátku, což umí i Jiffy, ale i v průběhu pěstování. Odpuzuje škůdce tím, že ta struktura třeba pro smutnice, pro ty larvy smutnic není vůbec příjemná. Ty larvy mají problém se do té struktury dostat, to znamená těm kořínkům se nedostanou tak snadno. Riziko samozřejmě, když potom ten ropun přesadíme do nějaké hlíny, kde ty kořínky vylezou a ten substrát je nekvalitní. To je pravda. Tak, pojďme si ukázat, jak se to používá. Zase, postup je prakticky identický jako u Jiffy, to znamená, vezmu si trochu vody, kostky zaliju. Vezmu semínko, vložím do rockwoolu. Mimochodem, rockwool sám o sobě už má v sobě uprostřed takovou malou dírku, do které se dá to semínko velice jednoduše vložit. Mírně zapěchuju za použití nějakého předmětu. A hotovo. Není co řešit. Jednoduchý, snadný. Rockwool je výrazně vzdušnější než Jiffy. Takže pro můžeme mě... Můžeme si zhrnout teda ty výhody a nevýhody? Já jsem za, povídej. Dobře, takže výhody za mě. Cena. Jednoznačně jedna tato kostička vyjde na 1 korunu. Oproti Jiffům, který stojí 2 až 3 koruny, velký rozdíl. Další věc, sterilita a odolnost vůči těm roztočům. Rozhodně. Není to tak levný jako hlína, ale pokud chcete, aby ty kytky byly maximálně ochráněny, hlavně na počátku, když ty rostlinky jsou nejchoulostivější, za mě rockwool je nejlepší varianta a doporučuji. A všiml jsem si, zase říkám roztočí, nejsou to roztočí. To je pravda, jsou to škůdci. Roztočí jsou úplně něco jiného, jako bych to neřekl, jsou to škůdci. V téhle chvíli máme semínka zasazený, ať už v rockwoolu, v Jiffy nebo v hlíně, ale je dobrý udělat ještě pár několik kroků, který pomůžou tomu, aby kytky dobře vyklíčily. Ten nejdůležitější krok je správná teplota. Čili totiž klíčí nejlíp v teplotě od 23 do 28 stupňů a toho v bytě nebo v domě, kde to píte na 20-21 stupňů, není jednoduchý dosáhnout. Možností je několik. Co používáš? Člověče, já používám topnou desku. Je to taková malá placka, která se dá koupit v nějakým grow shopu, která konstantně topí na cirka 25-28 stupňů, krásně nám udrží teplotu. Pro někoho, kdo začíná, nemá ty možnosti, že by to dal do nějaké místnosti, kde je to stále vytápěný, je to naprosto ideální věc. Jak říkám, je to věc, která se dá koupit kolem 1000 korun a moc to pomůže. To je pravda, nicméně já tady vidím výrazně větší předmět, který tady máš odložený, který jsem si všiml, když jsi dorazil na začátku. Prosím tě, co to je tady tohleto? To jsem si dovolil donést takovou ukázku, je to deska, kterou používám já. Je to takový monstrum, tady vám to ukážu. Se ostatní čili žrouti můžou pokochat. Je to tady ta potvora. Kde jsi to sehnal, proboha? Hele, je to součást vodní postele, koupil jsem to od jednoho kamaráda. Je to naprosto úžasná věc. Můžu na tom vypěstovat pohodlně jednu sazeničku. Super! Ta bude mít teda luxus. Přesně tak, přesně tak. Ne, pravda je taková, že je to pro větší množství sazeníc, ale to už je zase jiná pohádka. Já mám doma ten menší rozměr topné desky, to znamená těch 15x30 cm na začátek to bohatě stačí. A pokud do toho vůbec nechcete investovat, já jsem dlouhý léta na začátku pěstoval, takže jsem mi postavil tu krabičku vedle topení. Mimochodem, tahle věc se jmenuje pařník, má 2 díly. Tohle je spodní část, která vám to brání tomu, aby ta voda, kterou do toho najdete, takhle ven. Takhle, když to přiklopíte, tak z toho vytvoříte výborný mikroklima, dobře to drží teplotu, drží to vlhkost. Tady nahoře máte ventily, pomocí kterých to může větrat, takže případná plíseň by se tam neměla vyskytnout. Mohli bychom si taky říct, kde se to dá koupit? Tohle je hobby market. Hobby market. A ty levnější, ty lepší, ty stabilnější, který vydržejí řadu let, tohle je přece jenom poněkud taková měkčí varianta, tak zase bych šel do grow shopu asi. A v tom grow shopu si dokonce můžeš koupit i pařník, který má zabudovanou topnou desku, takže vlastně spojíš příjemný s užitečným. To je luxus. To už je naprostý luxus. Na pecka. Na závěr pro vás máme ještě pár rad. Ta první se týká označování. Čím to uděláš? Je tady několik možností, z těch, který znám a používám já, je označování takovouhle plastovou tabulkou, která se zase dá koupit v jakýmkoliv hobby marketu. Druhá metoda, a ta je, řekl bych, pro nás oba dva poměrně známá, protože s ní přišel tady náš kolega, který stojí za kamerou, Twin, a to je označování pomocí barevných špendlíků. Můžete si je třeba nabarvit dvoubarevně, černá plus modrá, znamená multigeolokia. Mm-hmm.
Co se dá použít dál? Slyšel jsem o párátkách něco. Dají se použít párátka. Já je moc nepreferuju. Já párátka nemám moc rád, protože zase už se mi jednou stalo, že se mi u té špičky párátka, která byla zapíchnutá mimochodem v Jiffy, objevila plíseň. Dobře, takže těch metod, jak si můžete označit svoje semínka, je strašně moc. Každopádně doporučujeme. Označte si to, zapište si to, abyste se potom nedivili, co vám vyroste. Tak. Druhá rada. Vlhkost. Ukážu vám to tady na té Jiffy. Všechny semínka potřebují mít správnou vlhkost. Správná, ale neznamená ani moc, ani málo. Málo typu suchá Jiffy, to asi nepůjde, bez toho vám to semínka nevyklíčí. Tohle je tak akorát, když to Jiffy zmáčknete, nic moc z ní neteče, pár kapek možná. Richard vám ukáže, jak to vypadá, když je to špatně. Takhle by to vypadat nemělo. V žádném případě nedopuste, aby vám ty Jiffy stály ve vodě. Ať už Jiffy, nebo Rockwool, anebo aby ta hlína byla namočená a byla z toho nějaká bažina, blato a tak dále. Je potřeba, jak ukazoval Honza, aby to bylo vlhký, ale nemokrý. Takže najít tu ideální cestu, něco mezi. Tak. O teplotě už jsme si říkali, takže to znovu jenom zopakujem. 23 až 28 stupňů. Držte stabilní teplotu, nezvyšujte, nesnižujte, snažte se udržet. S tím souvisí škůdci, protože ti mají vyšší teplotu rádi, stejně tak jako plísně. Pokud objevíte nějaký problém typu lítající muška, larva nebo plíseň, nedej bože. Co mám dělat? Nečekat. Grow shop, hobby market. Zahradnictví. Běžte se zeptat, co se s tím dá dělat. Jsou to běžný problémy, které se dají řešit, ale je dobré je podchytit na začátku. Pokud možno co nejrychleji. Přesně tak. Já myslím, že to by mohlo být všecko. Možná ještě jednu věc. A to jsou semínka. Semínka. Já si myslím, že můžete mít sebelepší pěstební substrát nebo médium, můžete mít fantasticky zvládnutou teplotu, ale pokud budete mít semínka od neozkoušeného zdroje, na který neexistují reference, nebo který je podivně drahý, podivně levnej, vždycky je dobrý si to ověřit. Ptejte se na člověka, který semínka nabízí, jestli jsou na něj nějaké reference, jestli jsou nějaké zkušenosti. Já bych to tímhle uzavřel. Uvidíme se příště a příště si povíme něco o tom, co dělat s takovýma malýma sezeničkama, až vám vyrostou ať už z toho rockwoolu, nebo z hlíny, anebo tady z takových Jiffů. Každopádně, pošlete nám svoje názory, diskutujte, máme diskuzní skupinu na Facebooku se jménem Chili Žrouti, případně webové stránky www.chiližrouti.cz. Díky a mějte se. Čau.